Servus lidi, mé jméno je Ludestrum a vítám vás u dalšího dílu z Factoria ze série Vodní svět. A dneska uděláme výrobu procesorů. Ty jsou potřeba na... Jo, tady. Utility kartu. Jo, procesor, odložená struktura, raketový palivo. Nejlepší je to ten, ta karta, ten blank. To je úplně super. No, palivo teda vyrábím, to mám u ropy, to je jasný, ale procesory budu potřebovat. Je to vlastně jedna ku jedný, že jo. Když to po pěti karty, tak to jde. No a procák je tady, akorát potřebujete rare metals, který teda je tady, ho těžím, nebo těžím. Já jsem tady byl pro balíček, který to vytěžilo. A tady je trochu surovin. Nech to docela dost, ale hlavně to chce chlor a to je problém, protože chlor je akorát tady a vyrábět se dá pouze tady z toho. Jo, jinde vlastně, jo, je můžu taky klasickou tou, že jo, tady separát. Ale tady je vlastně akorát ten chlorín, jo, tady jinak už nevyrobím. Jo. Což je problém, protože to chce písek, no a písek je z kamene, že jo. Ale tak, to mi zatím nevadí, super. To zatím nějaký mám, mám ho tady někde v bedně nahoře, ne? Bedna nahoře, kde bedna nahoře, tady? Jo, tady ho mám. Tady je 17 slovek, víc nemám. Jinak tady jsou laboratoře, jsem dal. Už nepotřebují tu první, ale potřebují ty právě že tu produkční a tu utility. Což je vlastně fialová a žlutá flaška, no, ale tak budiš. Dobrá, já tady mám nějaký sklad. Řekněme, jo, tam kam bych ho chtěl dát, se nevejde, proč? Protože to je bordel. Tady je bordel, nic jo nemám než bordel na ostrově. Dobře, řekněme, že jdem sem někam, ale jo, to bych mohl, tak jdem sem, uvidím, jak to bude fungovat, tak dám tam prout, tak tam pěkně vidím, řekněme, sem, to je jasně, se to nenapojí, že jo, to by nebyla ta sranda, tak mám tam světlo, výborně, mám světýlko. A procáky. Ty budou jednoduchý. Škoda, že nemám montovny. Mám jednu. To mám hodně. Takže řekněme, že takhle. Musím dát mezeru, protože mezi to budu potřebovat kyselinu. A jenom dva druhy materiálu. A dám ho ven nebo dovnitř? Dám ho asi dovnitř. Asi nějak takhle. Problém je v tom, že to bude muset přijít ze zhora. Protože nahoře mám obory. I když oni tečou tady dolů. Jo. Dobrá. Takže ze spoda. No, řekněme sem. Sem teda přijde ta druhá část. A to bude... Co je tam potřebuju? Jo, ten rare metals. Jasně. Ono to asi... No, počkat. Toho to asi absolutně stělat nebude. Já jsem vyházel všechny trubky, co jsem měl, co? Super. Tady byla někde ta bedna. Nejsou tam nějaký? To je jasný, že nejsou, protože je potřebuju, že? Aha, špatná cesta, tady budou trubky, jo. Tohle si mu taky, to se bude hodit, plus já potřebuji bedínku. A budu to muset pak přestavit, protože to jak asi nepůjde. Tak, tady dám teda překladač, sem naházím ten materiál. Zajímavý. Kolik toho potřebuješ? 6 a 3.
vyrábíš 12 sekund, jo. A vyrábíš dva procesory, aha. Tady se vlastně všechno vyrábí dva procesory, co? Až nad tím tak uvažu. Nevadí. No bo dva procesory. Každý obory se vyrábí po dvou zatím, co jsem tak nějak... jak bych to řekl, vyzkoumal. Jo, tohle přijde sem. A řekněme, že tady bude cesta. Což znamená, že to bude tady. A jo. To vyjde pěkně blbě, ale. Nevadí. Takže vlastně nějak takhle. To klidně může být jenom přístup dovnitř, to vůbec nemusí být vyrovnaný, protože tady nebude žádná výroba ani uskladnění, takže asi nějak takhle a tady je to, no, tady je to jedno. No a potřebuju tohleto ještě. Takže tohle teda zakopu do země. Stačí žluťásek. Tak. Jo, dám sem podzemáček, nedám. Takhle. A dopojit sem. Trefil jsem se, já bych řekl, že jo. No, Red Metal zatím budou tady v bedně, ty pak budu muset tam dojet s výrobou až nahoru. Když na to koukám, tak bude podle mě problém. Jo, bude problém. Nevadí. Tak, tohle přijde sem. A tady teda budu chtít určitě bedínku. Železná by mohla stačit. Tak. Takhle a ven. Jo. No, vyndávat to můžou žluťáskové. To je to nejmenší. To budou stíhat stejně, protože tak rychle to vyrábět nebude. Aniž by to stíhali nebo nestíhali. Jo. A obory to stíhají doplňovat, což je dobrý. Jo, mám procáky, super. Nádhera. No a jak se vyrábí struktura? Typu, že tam bude plast, měď a ocel. Kde ji máme? Tady. Měď, ocel a plast, jasně. Měď nebude problém. Měď už se dováží tady z ostrůvku, který jsem dobil. No, tohle pak můžu odpojit. No, zbourat spíš. Jo, tady jsou ty bloky, tady je... Ne úplně, co se mi úplně nelíbí, to asi budu muset trochu předělat. Jo, aby to vypadalo trošičku líp. Asi nějak takhle ten, tak tady to předělat, tady dozadu dát, ale to ještě čas. Jak tady vyrábím zemní práci z toho kamene, ta se bude určitě hodit. To už jako si chcípnul, jo? To je super. Výroba je zastavená, protože... Jo, tady je plno. A loď, která je tady, bude plná. Jo, dobrý. Já pak teda musím ještě najít nějaký super ostrov, kde bude železo. Kde bude hodně železa. Protože rád bych železo vyráběl. Taky tady tím způsobem. Jo, protože to funguje i u železa, že jo. Problém je v tom, že nevím přesně kde. Jestli ho dát tam, je tam kyselina, no, no. Ostrov je dost velký. Že by třeba tady na té straně se to mohlo vyrábět. Když se na to se dotáhne a lodě by se nakladaly třeba tady. No, no, nebo tady třeba. Nebo sem. Rozmyslím. Tak a tady teda přijde další sklad. To je sklad. Továrna. Já tomu říkám furt sklad, nevím proč prostě. Mám to zafixovaný jako sklad. A i sklad se to dá jako použít. Jo, protože do toho dáte truhly, který se naplní a můžete si je odníst, takže teoreticky by to mohl být sklad. Tam byly 4 věci, ale. Jo. Takže tady bude teda měď. Tady bude ocel s plastem. Ne. Tady bude měď a tady bude ocel s plastem. To by mohlo tak nějak být. Já to teda protáhnu, protože tady to teda prodloužím
A tady by pak mohl být ještě rozdělovač, tady by napájel druhou lineu. Jo, druhý tady ten stromek. Uvidíme. I když ono těch 8 podle mě mě stejně zlikviduje, protože nemám ty pásy až tak, jak bych to řekl, kvalitní. Kvalitní úplně ne, ale je to tam jeden, že jo, takže ta výroba nebude až taková. Zajímavý, že tady začali všichni jezdit, to mi řekněte. Taky ticho tady bylo. Jo, a tady bude teda ta struktura. Tady takhle. Potřebuji na ní bednu. No tak tohle úplně ne. Jako normální bednu. Dáme sem asi železnou. To bude stačit. Pak se můžeš tak posunout. Určitě se to bude skladovat po stovce, to je úplně jasný. Všechno se stachuje po stovce, anebo po 2 kg. Jo. Potřebuji měď. Měď. Kde máme mědíčku? To sem pro jistotu ani neteče. Jo, tak končí tady. A teče sem. Dobře. Mohla by protéct tudy a věc tady někde nahoře. Teda prd. To se mi nelíbí, jině že by šlo až sem. Menší střih. Tak, jsem zpět. Jasně, ulož mi to, to potřebuju. To zase zakopu. Sem by se vešel i rozdělovač. Nejhorším, jo. A sem teda tu měď. Brá, měď dám tady ze zhora. Rozhodl jsem se jenom nahoru. Kdy máme tamhle. No, dám sem červený, mám červený, jako sem dám. Tak. Půjdeš sem, ale já budu potřebovat tady červený, protože potřebuji dostat se daleko. Řekněme, kam sem. A výstup je tady. Teda výstup, vstup. Říkám to dobře? Já bych řekl, že jo, výborně. Tak, první bude měď. Tato dvojitým páse by mohla teoreticky stíhat. A díky tomu teda tohle můžu dát pryč. A dojedu až sem. Tady bude jeden a druhý. Tak. Došly mi pásy, což je úplně bomba. Jsem přesně chtěl. Jo, a ještě potřebuji vyrobit ty. Tu biomasu začít vyrábět. Protože tu já ještě nevyrábím. Takže tím tak uvažu. No a teď půjdu tudy. Počkat, půjdu ze zhora. Půjdu tudy, tudy. Jo. Takže. Takhle. A teď sem přijdu ze spoda. Budu pak tady muset fabriky asi trošku poposunout. Hlavně upravit tenhle ostrov, protože se mi nelíbí. Možná by nebo nejlepší, možná by bylo lepší se přestěhovat. Jsem rád, že mám zase plný inventář. Tady má někde ta pošahaná bedna tady. Dráty nepotřebuji, když jsem používal u ropy. Tohle nepotřebuju ani ty. Mám haldu věcí, jo, to jsou ty výzkumné laboratoře, které potřebuju na to. Když nebojuju, tak nepotřebuji ani tohle, výbušniny. Ani pece, ani filtrační jednotku. Super, nebo co to je? Či to byla ona? Jo. Tady. Já jsem si vyrobil dvě, jedna fabrika patří sem s tím plastem. A teď jedna teda sem, no. No. Mohl jsem to dát do stejný, ale budu muset fakt tomu dát nějaký vylepšení a i té ropě, protože budu potřebovat sem dovážet plast. To znamená, že tam budu muset dovážet uhlí. Je to strašně moc a já nevím, co všechno dám dávat na kameru. Aby vás to třeba nějak neto. No, mohl bych toho dávat asi víc, no. Ale tak... Proč ne? Ocel teče tudy. Ale to je vlastně úplně jedno. Tohle mi dej. Tohle si vem. Ty pojď dolů. Sem. A ty pojď tady. Tak a sem teda přijde ta ocel, která vyjde jen tak tak. Ocel taky mám předělanou, ale taky bude chtít úpravu, i když to patří k tomu železu. Takže železo bude muset ještě tam mít ocel.
to mizí předtím, ne? Jo, tohle už natejká, super. A teď teda změním ty pásy na červený, jo, ty krajní. A už se teda vyrábí. Nevyrábí. Bo, vyrábí, no, ještě není vyrobí, no, ale už na tom pracujou a struktura už vylejzá. Výborně. Kletím tam dovnitř, mám tady 4 kousky. 8, hele, 8 musí být, no proto. Dobrý, dobrý, to se docela poštěstilo. No, plus teda raketový palivo. To taky budu muset nakládat, teda nevím jak. Protože ta loď... 1000 paliva, nebo 1000 paliva. 100 000 paliva se do ní vejde. Ale protože to je jenom postavce se stakuje. Proč já mám vždycky v těch loď takový mrdník? Potřeboval takovouhle loď, aby jezdila pro mě. Jo, to je ten důvod, proč jsem dával... No, víte co? Tu... No, jak jsem mám představil měď, minulý díl, tak jsem vlastně používal tu velkou loď jako dopravní, že mi přivezla materiál, protože já bych to tam životně nenaskládal. Jo. Dobře. Tím pádem potřebuji jednu tu strukturu. A. Jak mám ve zvyku, že jo? Takže struktura sem. Ocel sem. Měď sem. A potřebuji jeden plast. To znamená, že tady tam. Tak. Teď vím, co se tady vyrábí a to samý udělám i tady. To už jako mi došel ten materiál, jo. To nemusíte vážně, že jste to takhle rychle zdělali. To je super. A teď se vyrábí procák. Ten teda bude potřebovat... nevidím to. Tady. A ten Rheinmetalls, ale ten já nemám. Bohužel. Možná je jeden tady v lodi. Nevidím ho. Takže nahoře jsem ho nechal tady. Jo, tam je, tady to ukazuje, tam je prostě jeden. Jeden kus, jeden, který mě by se teď hodil, abych ho mohl dát sem. Jo, abych viděl, z čeho se to vyrábí. 1000 obudu to vyrobilo. To je slušný, to je bomba, no. A Rheinmetalls to z prdeli. Jo, tohle zajdu uklidit sem. Dobrý den, tady máte. Tak, a další fabriku. Mám ještě jednu? Jak to, že nemám fabriku? To jsem jako sdělal všechny fabriky, jo. Co se mi nelíbí, ale. Já to mám vlastně tady. Dobře. Tuhle fabriku zabírám státní kontrolou. Děkuju. A ještě vycraftím, nevím, jestli to stihnu. To bych mohl dát sem. Zatím. Já to pak teda asi budu muset fakt přeskládat, protože tohle je... Dá tomu nějaký styl. Ono by si to vždycky mohl nasázet do jedné, do té velké, no. Co je vlastně tady. Jo, protože to vlastně můžete dávat fabriky do sebe. Jak to mám vyzkoumaný. Možná by šla i ta žlutá do té žlutý. Já nevýhoda je v tom, že má slabý výstupy. Jo, protože když tohle otočíte, tak... Může dávat jenom 10 MW. Jo. Ta velká, nebo ta střední dává 20 a ta velká 50. Což není moc. A tady vlevo nahoře, když si zmáčknete, tak tam máte lupu. Jo. Najdu na fabriku, tak vlevo vidím, co v tom je. Není to teda nic moc. Jo, jakoby, že by se to dalo přiblížit, to nejde, ale... Vidíte, co tam je. Což je úplně nádhera. Jo. I když je to takový, jako pro mě teda zbytečný, jo, ale tak. Protože pokud ta fabrika pojede a bude mít všechno, tak nevidím důvod, proč bych tam měl chodit. Jo, nebo se tam nějak koukat, co v tom je. No a co vy vyrábíte? Jo, vy vyrábíte prostě jenom tyhle dvě věci. Chápu. Potřebuješ 4 ingredience. OK. Počkej, proč dělám tohleto? To můžu narvat vedle sebe. Mít to jenom 8, no to stačí, jo, protože to stěstívat nebudu, ale... No a přijede to ze zhora? Asi jo.
Tohle by mohlo přijet tady odtuď. A tohle se ho narve až sem a flašky by mohly ze spoda. O, mohly by. Nevadí. Takže potřebuji procesor a odlehčenou strukturu. OK. Ta je teda tady. Takže si ji s dovolením dodám sem. To je ta horní. Říkám to dobře. Jo. Říkám to výborně, že si navrhnu tuhletu. Můžeš zatočit? Nemůžeš, ty prostě musíš být takhle idiotský. Chápu. Tak pojď teda sem. No a tady teda budou... procáky. Jo, budou. A procesory udělám asi to samý. Zatím prostě takhle. Jo, už vyjeli, kuk. To jsem nechtěl, sorry. Došáneš až sem? Došáneš úplně perfektně. Tak. Procáky by byly. Mám teda dvě ingredience. Takže tady. Tak a nemám, jo. Mám haldu žlutých. Víte co, pojďte sem vy. To určitě budete stíhat. Budete ji vyndavat. Tak a potřebuju ten blank a raketový palivo. A raketový palivo bohužel nemám. Nebo mám. Mám, ale nemám. Jo, protože raketový palivo... Já posílám... Nebo posílám. Dovážím, že jo. Ale ručně, takže... To je problém. To je velký problém. Super. Jo, ale vy takhle můžete bejt. A tady nahoře teda... Mám smůlu, protože tam už se to nevejde. Tady to teda nebude. Tohle nebude takhle, ale bude to tím takhle. To je strašná opičárna, to se mi vůbec nelíbí, ale vůbec. Dobře, takže tady do toho potřebuji dát... Jo, to je tohle. Tohle to. Řekněme... Sem. Došáneš až na druhou stranu. Perfektní, úplně perfektní. No a to raketový palivo, no, který nemám. To je super. Mě by se zajímalo, co jsem tam právě v té lodi hledal. Když vím, že tam není. Já se opočím tady. Nejlepším tu loď hold... ...zprovozním. Jo. A sem? No, to já se tam bednu, no. Jak blbec. Jak jinak, že jo, protože nic jiného neumím. Můžeš tam dát normálně. Děkuju. No, to jsou první karty teda. To jsou první kartičky, které teda půjdou až sem dolů. Tady a těm bednu teda vyrábět nebudu. To je zbytečný a tady výroba, jo, se to roztáčí. Zajímavý, zajímavý. No a vyrobí jich pět. To jsou přesně ty holky, co potřebuju. Takže tady bude jedna. Zase se můžeš vrátit. Tak tady si s dovolením takhle štípnu pár věcí. Tak, procák, struktura, palivo a ten blank. Tak, to zpátky na kýblu sem. No a tady teda se vyrábí první karta ze 4 komponentů. Až na to, že to moc nevyrobím, protože mi došla struktura. Nic lidi, já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Že tak mi napište, jestli mám točit úplně kompletně všechno. Nebudu to natočit, když stavím tu cestu pro ty lodě, protože to vás asi bavit nebude úplně. Ale těžbu, no těžbu nevím, těžbu možná asi taky ne, protože uvidím, když tak to nějak připravím a ukázal bych vám to v rychlosti. Tady je to očividně narvaný. Jo, tady to funguje. No nic, tak se mějte a my se uvidíme brzo u dalšího videa. Takže ahoj!